Zdravím všechny kompaniony, moje jméno je Felan a já vás vítám u dalšího videa. Pro začátek bych vám chtěl jaksi přečíst kousek lékařské zprávy, kterou jsem dostal v úterý. Eutrofický komponovaný barevně dobrý pacient. Rasisti. Dobře, protože absolutně nechápu, co tady vůbec melu, tak se asi rovnou vrhnu na video. Jak určitě spousta z vás ví, tak už se blíží Valentín. Svátek lásky, den zamilovaných a den, kdy ještě budeme vstřebávat zážitky z Deadpoola a den, kdy se zvýší prodej kondomu o 69%. Pro zrovna vaše trávení Valentínu je velice důležitý, jestli jste ve vztahu a nebo ne. Pokud jste ve vztahu a jste muž, tak je dost velká pravděpodobnost, že na to zapomenete. Což bych vám teda moc nedoporučoval, protože si vysloužíte noci strávené na gauči, měsíc bez teplé večeře a čestné místo v naštvaném statusu. Ovšem pokud jste až tak pozorný muž a na ten Valentín jen tak náhodou nezapomenete a těšíte se, jak následující týdny budou pro vás úplně úžasné, no ale nakonec to dopadne nějak takhle. Láska, Valentínu, jsem ti koupil kytku. Myslíš, že lásko to nemusel? Já Valentína neslavím, to je příliš komerční svátek. Ovšem, pokud jste žena a jak si zapomenete na Valentína, tak se otřese celý vesmír v samotných základech, protože ženy tyhle datumy většinou nezapomínají. A tím slovem tyhle datumy myslím absolutně všechny datumy. Jako datum prvního setkání, datum prvního pohledu, datum prvního doteku, datum prvního polibku, datum první lajknuté fotky na Facebooku, datum první společné fotky na Facebooku, datum prvního rande, datum prvního dne spolu, týdne, měsíce, roku, století a tisíciletí a datum, kdy jste poprvé společně obětovávali malé koťátka Satanovi. No a samozřejmě jedním z těchto datumů je právě Valentín. No a jelikož je více než jasné, že při těchto kvantech dat muž na některé z nich zapomene, tak se opět vracíme ke studené večeři a večerům trávených na gauči. Což jsem asi osobně moc nezažil, protože mi 17, ale dost se bojím jaksi svého budoucího života, protože zapomenu i to, co jsem dělal před 5 minutama. No a při trávení Valentína je tu samozřejmě ta možnost, že zadaní vlastně vůbec nejste. Proto se nezadaní lidi na Valentína dělí hned do několika typů. Lidi, co absolutně neví, že je Valentín. Lidi, co jim absolutně jedno, že je Valentín. Lidi, co čekají na novou sérii The Walking Dead. Lidi, co říkají, že jim to absolutně jedno, ale přitom trpí strašnýma depresema. Pak prostě jenom lidi, co trpí depresema. A pak jsou mezi těmi lidmi právě ti odvážlivci, kteří se rozhodnou své vysněné osobě vyznat lásku. S tím, že si ten člověk představuje, jak dané osobě úplně úžasně vyjádří lásku, potom spolu budou trávit nějaký ten čas, potom se vezmou, potom zasadí syna, postaví strom a splodí dům a potom umřou. S tím, že pravá realita se odehrává na Facebooku asi nějak takhle. Ovšem, co se týče jakéhosi vyznání lásky, musím se přiznat, že jako malý jsem v tomhle byl docela debil. Určitě znáte ten pocit, když úplně po dlouhý době chcete říct kamarádce, jak moc jste do ní zamilovaný, dny a týdny to trénujete před zrcadlem a jde vám to úplně úžasně. Láska, je to 6 písmen, 1000 men a mé srdce křičí jen to tvoje. Ovšem, když přijde na daný čin, vypadá to asi nějak takhle. No a pak přijde ten moment, kdy si uvědomíte, že nemáte kamarádku a vlastně ani to zrcadlo. No dobře, radši budu mluvit o nějakých normálních příhodách, které se staly právě mně. Když jsem byl asi ve 3. třídě, tak jsem se rozhodl spolužačce vyznat lásku. No a tak jsem si za svých těžce našetřených 50 korun koupil růži. No a protože jsem se trochu styděl za to, že jdu spolužačce vyznat lásku, což trochu nechápu, tak jsem tu danou růži schoval do skříně. Protože jsem velmi inteligentní, tak mě vůbec nenapadlo jít do nějaký vody nebo tak. No a tak jsem na druhý den tý spolužačce donesl jenom suchý klacek. No a jelikož jsem byl ve 2. třídě strašnej básní, tak jsem se rozhodl spolužačce napsat zamilovanou básničku. Pamatuju si, že jsem vzal kus papíru a úplně extrémně jsem se soustředil na to, abych to napsal úplně úžasně. No a doteď si pamatuju první dvě věty v té básni a musím říct, že to znělo celkem dementně a zněli jasně jak takhle. Miluju tvé vlasy jako čerstvě posečenou trávu a tvé oči jako čerstvé dřevo. No tak si ten absolutně nesmyslný svátek užijte. Pokud jste muž, tak se vážně činíte, protože opravdu nestojíte o studenou večeři. Pokud nikoho nemáte, tak nad tím přestaňte depkařit a běžte se radši oběsit.
Ne, to radši nedělejte. No a protože už to doopravdy zvrhává, tak pro tohle video to bude absolutně vše. Moje sociální sítě a tomu podobné věci máte dole v popisku. No a já se na vás těším u dalšího videa. Wow. Thank you.